září otevře škola spoluřízená dětmi. Jsme otevření dětem od 1. do 9. třídy a zpočátku nás tady bude asi 20. Vybudujeme celkem 8 tematických místností, jako třeba hernu, klidovku nebo obývák. Děti budou mít neustálou možnost volného pohybu po všech prostorách školy. Bude se tak běžně stávat, že třeba prvňák a deváťák se potkají tady v budoucím ateliéru, aby spolu něco tvořili. Na co se tak těšíš? To, že furt nebudu sedět v lavici a prostě, že si tady můžu hrát dále a aby rozvíjeli ty naše schopnosti. Těším se na to, že nebudu muset sedět v lavici a nebudou na mě křičet a nebudou mi rozkazovat. Jak ale udělat z bývalé prodejny školu? Jak proměnit ten první obrázek za ten druhý? Potřebujeme vaši pomoc. Protože chci, aby děti mohly mít šťastné dětství i ve škole. Protože jsme se narodili svobodní, chtějí naše děti svobodné vzdělávání. Protože důvěřují dětem, že tak, jak se naučili chodit a mluvit, tak se dokážou naučit i cokoliv dalšího. Protože si myslím, že děti si zaslouží to nejlepší. Protože cítím, že je čas udělat něco jinak.